Dobrý den, jmenuji se Jiří Klíma a vítám vás v učení mikroprocesorové techniky. Zde se naši žáci učí diagnostikovat počítače, hardware, analyzovat součástky, skládat počítače a pracovat s tímto hardwarem. Další technologie, se kterou se naši žáci seznámí v oboru IT, je technologie bezdrátová. K tomu využíváme IQRF sady. Tyto IQRF sady slouží pro vytvoření IoT sítí. Tyto sítě jsou fenoménem dnešní doby. Další technologie, se kterou se naši žáci seznámí, je technologie mikrokontroleru Arduino. Tyto kontrolery slouží pro snímání dat a informací, sběr informací, jako jsou například PR čidla, ultrasonické senzory, klávesnice, joysticky, zpracování těchto informací v rámci centrální jednotky Arduino a výstup těchto informací na různé displeje, popřípadě výstupní zařízení. Dobrý den, jmenuji se Honza Janeček, nacházíme se v učebně U4, kde probíhá hlavně výuka předmětu operační systémy a krátce si ukážeme, s čím naši žáci pracují. Pro výuku operačních systémů používáme volně dostupný virtualizační nástroj Oracle VirtualBox. Díky němu žáci mohou na svém počítači, ať ve škole nebo doma, bezpečně a zdarma používat širokou škálu operačních systémů. O výuce se žáci naučí spravovat, konfigurovat a zabezpečovat klientské i serverové operační systémy Windows a Linux. Jako ukázku vidíte funkční virtuály z poslední verzí Windows 10 a Ubuntu Linux. Pro pamětníky jsem připravil i historické Windows 95. Velký důraz je kladen na kyberbezpečnost a využitelnost praxi, zároveň je v maximální míře do výuky začleněno skriptování pomocí PowerShell. Součástí výuky jsou také instalace, konfigurace a zabezpečení serverových služeb, jako je například webový, databázový a poštovní server. Dobrý den, moje jméno je Robin Maníček a vítám vás tady v učebně U3. To je učebna, která se specializuje na výuku počítačových sítí. Počítačové sítě tady učíme ve spolupráci s programem Cisco Networking Academy, což je takový celosvětový program podporující právě výuku počítačových sítí. Tady můžete vidět nástroj Cisco Packet Tracer, který je vlastně takým simulátorem počítačové sítě. Žáci si v něm mohou sami navrhnout počítačovou síť. Dále nám tento program umožňuje spustit si simulaci, tak jak by data procházela skrz síť. Máme možnost si vybrat, který typ dat chceme sledovat v rámci sítě a simulaci si potom spustit. Tady vidíme, kudy přesně se data v síti pohybují. A velkou výhodou tohoto programu je, že můžeme v průběhu sledovat a detailně číst, co je jejich obsahem. Takže zde máme například zdrojovou IP adresu, cílovou IP adresu a můžeme pozorovat všechny tato čísla v průběhu komunikace. V naší síťové učebně máme vybavený rack, switchy a routery. To znamená, každý z žáků si může přímo vyzkoušet práci s těmito zařízeními, jednak jejich konfiguraci a jednak jejich zapojení. Vytváříme tu různorodé topologie, na kterých pracují všichni žáci dohromady. Dobrý den, jmenuji se Tomáš Weiss, jsem studentem 4. ročníku IT a zabývám se hlavně virtuální realitou. Naše škola už druhým rokem spolupracuje s firmou Continental, se kterou společně vytváříme aplikace nejen pro prezentace firmy, široké veřejnosti i zaměstnancům, ale také trénování nových zaměstnanců a učení výrobních procesů zábavnou a interaktivní formou. Experimentujeme i s vlastními nápady, jako tvorba složitějších interakcí a minihry.